Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Dneska to bude takové krátké video o shrnutí předávání Oscarů roku 2019. Bez dalších keců jdeme na to. 91. ročník předávání Oscarů proběhl 24. února 2019, tedy včera, jako vždy v divadle Dolby v Hollywoodu v Los Angeles v Kalifornii. Živý přenos předávání sledovalo 29,6 milionů diváků. Nyní se však jdeme podívat na samotné filmy. Cenu za nejlepší film získal Zelená kniha, za režii Alfonso Cuarón, který režíroval film Roma, za herce v hlavní roli Rami Malek z filmu Bohemian Rhapsody, za herečku v hlavní roli Olivia Colmanová z filmu Favoritka, za herce ve vedlejší roli Mahershala Ali ze Zelené knihy a za herečku ve vedlejší roli Regina Kingová z filmu Kdyby Bailova ulice mohla mluvit. Cenu za neanglicky mluvený film získal Roma, za nejlepší animovaný film Spider-Man Paralelní světy, za kameru Alfonso Cuarón z filmu Roma, za původní scénář Nick Vallelonga, Brian Curry a Peter Farrelly ze Zelené knihy a scénář podle předlohy Charlie Wachtel, David Rabinovic, Kevin Wilmot a Spike Lee z filmu Black Klansman. Cenu za hudbu získal Ludwig Göransson z Black Pantheru a za nejlepší píseň Shallow. Hudbu a text složila Lady Gaga, Mark Ronson, Anthony Rosomando a Andrew Wyatt z filmu Zrodila se hvězda. Mimochodem, tahle skladba hraje v pozadí videa a dle mého názoru zaslouženě. Cenu za výpravu a dekorace získala Hannah Beechlerová a Jay Hart z filmu Black Panther, za kostýmy Ruth Carterová, opět z filmu Black Panther, a za masky Greg Canom, Kate Biscoová a Patricia Dehaneová z filmu Vice. Cenu za střih získal John Ottman z Bohemian Rhapsody, za zvuk Paul Mosey, Tim Cavagin a John Cassally z filmu Bohemian Rhapsody, za zvukové efekty John Warhurst a Nina Hartstoneová, opět z filmu Bohemian Rhapsody, a za vizuální efekty Paul Lambert, Ian Hunter, Tristan Miles a G.D. Schwalm z filmu První člověk. Cenu za celovečerní dokument získal Free Solo, neboli solový výstup, za krátkometrážní dokument Period, End of Sentence, neboli Perioda a konec řečí, za krátkometrážní animovaný film Bao a za krátkometrážní hraný film Skin, neboli Kůže. Zúčastnil se i Česko s filmem Všechno bude, který ale Oscara nezískal. Tak tohle bylo shrnutí Oscarů za rok 2019. Některé filmy mě ani tak moc nepřekvapily a některé naopak ano. Tohle bylo vše, já se s vámi loučím a ahoj!